Zdar, dneska bych chtěl odzimovat moji sekačku, protože ji budu už pomalinku potřebovat, už roste tráva, takže musíme si pustit do práce. Na konci sezóny, minulý rok, jsem ji vyčistil, aspoň částečně jsem si to myslel. Dneska jsem přišel na to, že ne, asi jsem se na to vykašlal, jak jsem měl Bertíka svýho traktůrka, tak jsem si na sekačku vyprt, což je velká škoda. Dneska nás čeká vypumpování starého benzínu a chtěl bych se mrknout na filtr, mrknout se na svíčku, tu jsem měnil minulý rok, no a chtěl bych sekačku nastartovat. Jdeme na to. Jestli jsem dával pozor, tak sekačku je vždycky dobrý nenaklánět doleva doprava, ale tímhle relativně způsobem. Už jde vidět, jak jsem tam nechal trávu. Nechápu to. Jdem to vyčistit. Pokud vám najdu video z konce léta, podzimu, tak jsem sundával ještě tenhle ten kryt plastový, ten je potřeba taky jednou za čas vyčistit. A to z toho důvodu, že tam se dostává tráva a vlastně ten pojezd potom se zasekává, obrušuje a tak dál. Vyčistit. Aby tam právě, že se nenamotával žádný bordel. Jdeme na to. Tak, tuhle oblast jsem teda jak tak vyčistil a jdem zpátky dát kryt. Pak je potřeba jednou za čas zbrousit ten nůž. Když na něj šahám, já jsem ho měnil za novej, protože se mi skřivil úplně. Říkal jsem ve videu lidem, že je úplně novej a zjistil jsem, že i úplně novej nůž je potřeba nabrousit a vyvážit. Dneska to jo dělat nebudem, poprosím souseda, jestli nemá právě že brusku na nůž. Já ji nemám a časem ho pořídím a naučím se to brousit. V dnešním videu to pravděpodobně dělat nebudem, anebo budem, protože překecám souseda. Potom, co je potřeba ještě u vlastně sekačky, tak jsou kolečka u pojezdu vyčistit. Opět nevím, jestli najdu pro vás video, dělal jsem to na konci sezóny, že vlastně se dostane pryč tady kolečko a je tam zase ten pojezd, je tam potřeba vyčistit od trávy. Koukej, jak lidi tam trávy. Jinak toto video nevzniká kvůli tomu, abych vás poučoval Pražák z bytu, co bydlí druhým rokem na zahradě, ale spíš předávám své znalosti, co jsem se zatím momentálně naučil.
naučil a co vím, a budu rád, když mi napíšete do komentáře, když tak další vylepšení, co na svý sekačce děláte vy. Tak, tady je ten vzduchový filtr, který je potřeba udržovat v čistotě. Ano, tak tady to nemá být od oleje, nemá tam být nečistoty. Já ještě musím si pořídit kompresor, který nemám, abych to mohl vyfoukávat právě, že ten filtr a tak. Na té zahradě prostě můžete mít neomezený rozpočet a stále vám bude něco chybět. Takže vyčistím to aspoň takhle nějak manuálně. Filtr, jak můžete vidět, tak jsem nedávno měnil, takže je tam jenom trošku prachu. Kdybych měl právě ten kompresor, tak bych to vyfoukal, ale vypadá to dobře. Není to vodole, je nic, takže to mám radost. Tak, drží. No, potom jsem hledal, kde je svíčka. Celé mi lidi vymění svíčku jednou za čas. Jsem nevěděl, kde je. Svíčka je tady. A vlastně, pokud ji chcete vyměnit, tak je potřeba mít speciální klíč, kterým to vytáhnete, tu svíčku, a jenom pak zandáte novou. Já jsem se tam podíval i na ten tip, když jsem ji vyndával, že mi nestartovala ta sekačka. Mění se jednou za rok, za dva, za tři, podle toho, jak často sekačku používáte. To mi napište do komentáře, jestli tu svíčku je potřeba nějakým způsobem kontrolovat, nevím, nebo jestli prostě ji berete a jednou za čas vyměníte. Tady mý znalosti už končí. Já se vrtnu na hladinu oleje, tak to se vyčistíme. Olej, to nepoznám, ale schválně napište mi tip, jak poznat, že už je potřeba vyměnit olej, jestli to jde vůbec poznat. A nebo jestli prostě vždycky na jaře ten olej preventivně vyměníte. Jinak co se týče hladiny, nevím, jestli to je vidět, ale myslím, že je ho tam dostatek. Nejsem v tom o tom úplně profesionál, ale suchý. Ne, jsem totální amatér. Úplně suchý to není. Pumpovat benzín pryč a dáme tam čerstvej. Pak ji zkusíme nastartovat a zjistit, že tak nějaký nedostatky, pokud tam jsou. Tak, jdeme na to. Přátelé, než se pustíme do dalších prací, tak bych chtěl poděkovat těmto členům za finanční podporu mého kanálu. Velmi se toho vážím a cením a díky vám můžu tvořit dál. A kdo by chtěl taky podpořit Pražáka na vesnici, tak klikněte na odkaz níže a připojte se do úzké komunity. No a my jdeme dál. Není vůbec žádný těsnění, tak to chci je ven. To jako nechápu. Nevím, jestli tam to těsnění nebylo, anebo jsem dostal nějaký vadný kus. Každopádně je potřeba vždycky tohle naklonit dolů, že jo? A z toho samozřejmě chci je ten benzín. Takže vždycky to řeším způsobem takovým, že prostě pod to dám takhle hadr a hod si ušpiním ruce, no, od benzínu. Mě by zajímala ta metoda, jestli to prostě na konci sezóny prostě dojet do sucha, aby zbytečně takhle se neplejtoval benzín. A nebo naopak, jakoby je lepší ten benzín tam nechat. Já jsem na to už ptal v nějakém videu, ale zdálo se mi, že tam byly rozporuplné názory. Někdo psal, jo, nechávat benzín, protože proto někdo psal zase naopak, že ne, že lepší je vyjet do sucha, dokud prostě ta sekačka nebo ten stroj nechcítne, třeba motorovka nenechávat. Nevím, přímě jsem trošku v tom lehce zmatený,
a nevím, jaký rady poslouchat. Tak, to, co jsem dokázal vytáhnout, tak jsem z toho vytáhl. Celý živo je od benzínu. A jdem tam nalejt čerstvej, novej, co jsem si koupil. Jinak leju benzín 95. Někdo mi psal, že je tam hodně podílu biosložky a že je lepší kupovat benzín 98, že je to lepší, takže možná tady tu radu poslechnu a budu to dělat podle toho. Zvědavé, jestli ta sekačka chytne nebo ne, jestli s ní bude nějaký problém, protože já v tom auto mám docela štěstí a vždycky ty stroje mají nějaký problém. Tak uvidíme, třeba jsem svoji smůlu už vybral, nastartuje se a bude jak nová. Tak, benzín máme novej, olej tam je, filtr jsme vyčistili a trošku jsem vyčistil ten spodek. Jdeme to zkusit nastartovat a uvidíme a zkusíme potom taky ještě vyměnit ten nůž. Respektive ho naustřit, ale to asi až v dalším videu, anebo v další části videa. Tak otázka, jestli budu mít zase smůlu a nenastartuje to a budu muset řešit svíčku nebo cokoliv jinýho, anebo to chytne a budu mít radost. Plnej. No, tak štěstí se nekoná. Tak samozřejmě štěstí já prostě nemám, takže tím pádem zkusíme vyndat tu svíčku, nějakým způsobem ji vyčistit, dát ji tam zpátky a snad to chytne. Tak, na vyndání svíčky potřebujete takovouhle vyfekundaci, jo. Někdo ze sousedů mi říkal, že ta svíčka nesmí se dotáhnout příliš moc. Nevím, jestli se stane nějaký zázrak, že ji vyndáme a pak zandáme a nastartuje to. Pokud se nestane zázrak. Jo, někdo zkouší, jestli chytá jiskra, přesně nevím, jak se to dělá, takže to vám neukážu ve videu. Každopádně to zkusit lehce otřít a myslím, že mám ještě náhradní svíčku, kdyby ta furt nefungovala, tak prostě hold zkusíme ještě to vyměnit. Jo, nestartuje to podle mě z 90% kvůli svíčce, že tam nechytá ten kontakt. Ale nevím, nejsem vůbec technicky znalý kluk. Prostě se snažím nějak pozorovat věci, jak dělají ostatní a zkouším to napodobit. Bo to je možná vtipnější pro ty, co prostě v tom vyrůstali, sledovat má videa, protože jsem jak hlupák, ale zkrátka, i přesto, že jsem ne úplně technicky zdatný, tak já chci lidem ukazovat, že se toho nemají bát, že prostě všechno se dá naučit. Hold někdo je trošku napřed a je vychovávaný vesnicí, tak zkrátka ví co a jak. Já to nevím, já se to musím učit jak malý dítě a ještě k tomu už malý dítě, který nemá toho parťáka, který by mu to ukazoval, že jo. Ale tak mám aspoň vás, kdo mi to pomáhá, poradí. Tak. Utřel jsem to, no. Budeme se modlit a když tak zkusíme pak vyměnit svíčku a zkusíme nastartovat znova. Tady na to.
Moc se mi nelíbil start té sekačky, tak jsem se rozhodl, že svíčku rovnou vyměním. Koupil jsem Hechtu do čtyřtaktního motoru novou svíčku. Je to jen vyměnit, pak to nastartujeme, snad to bude o poznání lepší. Zahřejem to a mám i náhradní olej, který bych chtěl právě vyměnit. Zase trošku pozastavil, protože jsem si říkal, tohoto bylo svíčka originál, který tam byl, aspoň pokud se nepletu. A tady tu svíčku jsem se koupil v Hechtu, která je přímo na čtyřtaktní motory. Vidíte, je ten rozdíl, že je prostě tady delší. Jinak viděl jsem na jednom videu, jak měřit správně hladinu oleje, tak je potřeba to tam nešroubovat, ale jenom rychle dát a vyndat. A pak se podívat na tu hladinu. Pokud se to dotýká tady, mám to není vidět, ale dotýká se ty rysky, tak je ten olej v pohodě. My teďka se budeme snažit dostat co nejvíc oleje pryč a pak tam nalejeme tu lahev. Nemělo by se tam vejít všechno, budu tam lejt zhruba, nevím, půlku, pak se to naměříme, pak budu dolejovat trošku, ať to zase nepřepískneme. Tak odsáhli jsme teďka zhruba 0,2. Někdy jsem zase viděl video, že to lidi vypustí benzín a naklápě nechají ten olej vytýct. Přijde mi to takový zbytečně složitý a zároveň jakoby hrozí tam, že ty tekutiny se nějak smísej blbě, co já vím. Tak jo, jdem tam nalejt teda nový olej. Ryska tady není, ale zkusíme to odhadnout, nalil bych tam půlku. Při nejhorším, co se stane, tak odsajem ten zbytečný olej, co tam potažmo bude. Nalil jsem hruba půlku a počkáme chvilku, až ať steče, a pak zkusíme změřit. Uvidíme, kolik tam toho oleje je. A když tak dolejeme další část. No, je to v druhé čárce, takže klidně ještě. Tak aspoň mám takový lehce odhad. Jinak v té lahvi je 0,8 litrů. A myslím, že ta sekačka pojme 600 ml. Plusnice jsem 100% nespotřeboval nebo nevytáhl. Takže si myslím, že tak půl litru by se tam mělo vyjít a mělo by to být akorát. Ale uvidíme. Jo, ta hladina je perfektní. Perfektní. Tak jo. Olej jsme vyměnili. Ještě nám zbývá naostřit nůž, ale to musíme zavolat sousedovi a poptat se, jestli náhodou na mě nemá čas. Buď to dám do tohohle videa, nebo nedám, uvidíme. Já jsem to už.
Přátelé, pro dnešek je to vše. Bylo to docela náročný, i když jsem čekal, že to bude jenom chvilková záležitost, tak bohužel sekačka mě trošku pozlobila. Myslím si, že tam nejvíc problém je se svíčkou, tu jsem bohužel nedokázal nahradit, protože v Hechtu mi prodali špatný typ, anebo jsem se zkrátka nedomluvil a je to má chyba. Každopádně jsme vyměnili starý benzín, příště ho budu dojíždět do sucha, pak jsme vyměnili olej a to bylo docela v pohodě a tam nebyl žádný problém. Pak jsme vyčistili filtr, ještě mě čeká výměna nože, to uvidíme, jestli stihnu zakomponovat do dnešního videa nebo ne. No a víceméně sekačka je připravená na start a příští video možná bude na odzimování Bertíka, protože tam mě čeká zhruba podobné věci. Tak jo, díky za vaši pozornost, nezapomeňte na like a lenochoda, pokud jste se dodívali až sem, a budu moc rád, pokud dáte odběr, abyste mohli vidět další podobná videa. Díky za vaši podporu a mějte se. Čau.